Asi každý znáte mím, jestli 100 mužů dokáže rozbít jednu jedinou gorilu. A dokonce raz to nějak zotovíme, dáme nějaký žebříček, jaký z nich byly nejlepší, jestli to nějaký vůbec dali. A já si myslím, že to dají jako podle mě i ty cavemeni jako tyhle, takže na konci videa uvidíte žebříček, nějak si to zotovíme, při kolika lidech to dali, anebo nedali, OK? Že na jednu jedinou gorilu reálně bude stačit třeba 10 klaberů, nějaký random formaci, OK, zkusíme. Já si myslím, že tak 30 určitě bude stačit, wait. Takže dáme sem tu jednu gorilu, znova, dvě ne. Reálně 100 těhle, OK, nebo tak já jsem 50, jo, a v nějakém, počkej, já mám napad. Tak, aby počkej. Takhle, to budou takový obětní bránci, tihle takhle. Ale jsme 20, tak dáme 50, tak to jdeme zkusit. Vidíš, ty to byl obětní bránce, jako musíte na něj rychle, Dějte. To nevypadá dobře pro vás, kluci. Jo, on je mrtvej. Ne, není. Ale možná tady ten jedinej to dá. Síla vůle. Lidská síla vůle. Co si strkáš do prdele, kámo, Teď leží, teď už je mrtvej. OK, už se probral, už je to v prdeli. On se netrefil, lesky. Co má s hlavou? Je lidská vůle, kámo. Já jim věřím. Jestli přestal strkat do prdele. Hele, tak teď uděláme nějaký seriózní taktiky už, jo? Už jako reálně, nemůžeme použít mamuta. Zkusíme 100 jenom těchto jednotek, jo? Tak 100 lidí. V takovéhle formaci po 5 a po 1, OK? Je to jenom jedna gorila, kámo, to nemůže být tak těžký. Ty vole. No, nedopadlo to nejlíp. Prohráli. Úplně totálně jako na plný čáře. Škoda, že nějak nevidím jeho helper, jako to bylo dobrý. Tak, protektory asi zkoušet nemusíme, protože ti nedávají žádný damage, jo. Teď jsme jenom spear throwery. Tak se ukaž, no. A ty vole, já nevím. A počkej, to vypadá dobře. To vypadá stybně, ty vole. Já si myslím, že jsem to trochu lowballnul, no, jakože zvládne 40-50 lidí, kam. Jo, oni fakt vyhráli. Tak 100 jich vyhrálo. OK, tak to zkusíme z 50 jenom. Z 50 vyhraju nebo ne? Okay. Strong start. Ne, fakt má sakuje nějak, what the fuck. Já jsem si, že jsou taky hodně blízko. Možná taky vyhraju, ty vole. OK, teď ho dali do corneru, káma. Myslím si, že je kult gorila. Střílejte po něm. Fakt, že jo? I 50 jenom, jo. Ty vole. Takže 50 dalo. Že jenom 30? OK, hele, tak teďko nedáme trošku dál. Aby měli jako větší šanci. No to takhle jako cik-cak. 30 je možná až moc málo, kámo. OK, dáme 30. A vidíme. Ty vole, už jich zbývá jich málo, no, ty vole, to nevím. Aha, ještě tady jsou nějaký. Pojďte. Nemá na to staminu. Ty vole. Žijou? Jo, žijou úplně všichni. A už má nějak v prdeli jednu ruku. Jak má zlomenou jednu ruku asi. No tak ten je cooked. Na poslední jeden naživo a ten nemá už ani šíp. Jo má. Ježiši. Tak takové je to epický 1v1 gorila versus člověk. Ježiš, on misnul. Tak to bude stát život. To je debil. Tak jak zkusíme 40 a to je konečná. Jo, 40 myslím, že dá. Ok, už jich máme pár dole. Strong grupa lidí zase proti jedním gorile. Doma. Je tady někdo ještě, nebo už jsem určitě dead. Že už jsou dead, ok. Silná palba. Ježiš. Hezky. Takže 40 je to číslo. Víc už to zkoušet nebudu, ok. 40 je to číslo, kdy spermeni vyhrávají, ok. Teď si pořádný stonery a bych teda na 30 co házejí kamenama. Tak to zkusíme, koukneme se na to, jestli dej 30. Nevypadá to pro ně moc hezky, zatím ty vole. Ta mužka není úplně nejlepší, no. Ale jsou silný. Ten ho nechce, abych cípil spolu. Když je takovou mužkou, jako moc neuděláte, když on sejmu z jeho. Když se sejmu navzájem víc, podle mě mi přijde, že ta godla, že by je sejmula. OK, ten dělá hodně Rainbow Six Siege taktiky, no nevyšlo mu to. Vypadá to bledě kuci. OK,
OK, těhle jsou cooked. Tak jsme 50. Já za ní můžu hrát? OK, let's go. Nevadí, hele. Takže já už jsem dead? Střílejte na něj. Ježi. Opa. No, to je ono. Můžu zabít z vlastního? Počkej, zkusíme dát friendly fire. Takový malej. Okay. Můžu, zamil jsem je trošku, no. Jo, oni už nevstali. Promiň. To bylo hodně levý, kámo. Jdeme na gorilu. Ty vole. Žijem. Utíkej. Hezky, žijem. Tak, a jdeme do něj. Já to už asi nepřežijem. Jo, přežili. Je bys 1v1. Musíme to dožnout, tak v Elden Ringu. Opa! Nadě, a teď ten žije, kámo, ten má HP jak... Ježiš. Ale dobrý, mysl to. No už jsme zlomený celý. Ježiš, on to má zase zaprdelý. Hezky, utík. Tak 100. 100 už by mohlo dát. A jdeme na to. Střílíme na ně. Jo, tak to je jasný, že už to musí vyhrát. Jestli to nevyhrajou, tak to už je... No, dobrý. Ale myslím si, že tak 80... Tak okolo 80 je pro ně asi jako ta hranice, no. Teď použijeme farmery. Tady ti piráti už mají jako zbraně, takže já nevím, jestli by se to úplně počítalo, že jo. Takže dáme nějakýho farmáře. Zkusíme prvně 50, jo. Asi 50 farmářů rozbije jednu gorilu. Kdyby gorila atiknula nějaký statek, tak jestli by se dokázali bránit farmáře. To je pátovo zemře, ty. Mě je jich líto, kámo. Vypadá to tragicky, ty vole, jako no. OK, tak 50 ne. Tak zkusíme těch 100, zkusíme nějakou dobrou taktiku na ty farmáře, jo. Takže zkusíme zase obětní beránky, to vždycky fungovalo. Tak, on půjde na ně, potom vyskočí, že jo. A bude někde tady, OK, že tady budeme chtít fakt jako ranec lidí. Takhle. Tak, potom aby šli takhle ze strany. OK, tady. Tak máme ještě 14 a to bych dal, spadne, takhle půjde, spadne sem, nějak, myslenou sem nějak, na něj půjdou, takže tady vzadu je málo. Tak, 100 farmářů versus 1 gorila, OK, tak jdeme na to. Skoro moje kalkulace byly správné, no tak to je absolutní gangbang. Ježiš, těch chcíplo jen tak najednou. Jo, vypadá to žádný těch 100. Možná ještě překvapím. V1 farmářů. Ještě mu třeba může zlomit krk nějak. Ještě on si ho bere sepu. A nevypadá to tak dobře jako no. Když tohle se drží. Tak už ne. Tak to je ultimátně 1v1. Toho si musím vzít. Tak pojď. OK, nevadí. Tak pojď na mě. Dočem to a seknem ho, pojď. Pojď sem, no pojď. Kamo. Hele. Hezky. OK. Ale tak ani 100 farmářů to nedalo, tak to je cook, no, tak nic. Tak jdeme na medieval a zkusíme 50 mečařů, nebo nevím, jak jsem říkal, prostě těm, co mají meč. Tak, ale mají i brnění, já se jednou zahraju. Jo, mají víc ataků, ty vole. Jo, počkej, já hraju za tu gorilu. Prdele jsem nechtěl. Do píči, paní, já nechtěl. Jo, tak ta gorila má 2 ataky, jo, děláš si prdel, nebo 3. No, tak to je OP. Jdeme na ní. Běž. Ježi. Zabítej. Teď jsem dead. 50 to nedalo, tak se těch 100 se stejnou taktikou, jo? Mám zase obětní beránky 3. Jsem bude ranec. Takhle a vzadu. Ukažte se. Tak, kalkulace skoro stejný zase. Já tak věřím, že to dají. Je vás 100, hele, je vás 100 s mečem, ok, tak to musíte dát. To vypadá jako špatně, to vypadá, no. Tolik mrtvol. Nevypadá to dobře. Má furt obě ruce. Tak je 100 mečařů. Hele, archery určitě to dají. Prostě třeba 30 archerů, to jako 35 archerů to podle mě dá, jako úplně v pohodě. Když dám nějaký jako obětní beránky, takhle, dám 1, 2, 3 obětní beránky, zase sem. Myslím si, že 35 to dá úplně jako v pohodě. Jo, to dají úplně v klidu. Já teď radši se nikoho hrát nebudu, protože vím, že bych to posral. Jo, to dají. OK, teď už to asi možná začne být problém, když utek k ním. Nevadí, střílejte, nebojte se ho. Je to jenom gorila. OK, tě nějaký soukromí. A to je nedobře.
Ještě furt jich je tady hodně, já si myslím, že to dá jako tu bedelu, no. Jo? 35 archerů, to ultimátně dalo, no. Tak, zkusíme enchant, zkusíme sheepy, zkusíme 35, tak 35 s armorem. A říkám si, že 35 z nich to nedá, 50 s armorem. Já s shieldem, sorry, se shieldem. To jsou všichni mrtví už? Tak to byl ultimátní fail, ok. Zkusíme jich víc. Zkusíme těch shieldařů 100, ale tohle ty vole. To bych už to mohlo asi dát. Ježiš. Ok, už se konečně lagovat. A je tam jako ranec, no. Ale to už by asi mohli dát, no. Jsou se dead všichni. OK. Takže ani 100 těchto Spartanů to nedali, no, tak to je celkem na hovno. Takže zkusíme vikingy, na ty Ice Archery, kolik? 35 zkusíme zase. Tak, okay. Oni se zmražou nazájem. Tak, musíme jít na ně, Tak, střílíme. Já si myslím, že tíhle by to mohli jako reálně dát. Až se přestanou zmražovat, tak to bude lepší, ale... No nevím, možná tíhle jsou ještě horší, to je než normální. Běžte armádu. Je v koncích, je v nesázích, to už můžete dát. Hele. Sekl se, střílej to do něj. Ok, tak tady to, teď se bugnul. Tak do něj musíte střílet ranec teď konc. Proč pluka je za zdí? Tohle není Rainbow Six Siege, ty vole. No, spoiler alert, nedalo to. 50. Musíme jako víc line, takhle. Musíme těch 100 radši. Tak se ukažte. Ok, teď to do něj solej jako ranec, to do něj teď solej. No nebudu vám ztrácet čas, nedali to. Vůbec to nedali. Teď zkusíme absolutní gunner ženský. Jako zkusíme ženskou. Tankovou ženskou. Aha, to je tank, ok. To je ženskou za 3000, ok. Napište do komentářů, kolik si myslíte, že ženských dá gorilu. 100 chlapů bez ničeho nedokázalo dát do gorilu a teď ta ženská je bez ničeho, ok. Dáme obětní beránky a kolik? 30? Zkusíme dát 30. Já nevím, jestli jsou milí, nebo co bude házet, asi jo, že jo. Jsou milí. Tak, ok, nějaká nich je červená, jako random. Pičo, to je nějaká Super Saiyan, kámo. Proč jenom jedna taková Super Saiyan, kámo, ostatní ne? As you can tell by looking at this fine physique, that I'm a freak of nature, you know what I mean? I'm a specimen of human movement, so... Bye, have a great time. Pičo, tak ta odletěla, no. Tak možná mají vysoký damage, jako těma podpadkama, nebo co to mají. Už jsou 2 Super Saiyan, kámo. A jedna z nich umřela. Dá se koukáte. Obě Super Saiyan jsou cooked. Jestli je tady jenom jedna Super Saiyan, kámo, ostatní nejenom jedna taková stíhačka, kámo. No nic, ok, nedali to. Tak zkusíme 100. Tak a zkusíme 100 takhle. A jako oproti těm chlapům stojí celkem ranec, jako jo. Tak zkusíme to. 100 ženských versus 1 gorila. A další stíhačka. Mě zajímalo, proč se dějou, jako jen tak, jako nebo... jako většina z nich cípla, no. Ani 100 ženských to nedalo, no. OK, možná tady bude nějaká lepší ženská. OK, tak tohle je jako celkem naložená. OK. Tak zkusíme jako jen tak, jako forfá nakonec. Jestli je tank lepší než gorila. Hodně epický battle. OK. Tank rozbije gorilu. Tank je silnější než gorila. OK, tak to bylo pro dnešní video všechno. Tady máte žebříček, kdo to dal, kdo to nedal. Jestli se vůbec někdo kvalifikoval do těch top 3 nebo ne. Já jsem to celkem zklamaný, myslel jsem si, že někdo z nich to reálně dá, ale vlastně ani 100 mečounů nedalo 1 gorilu. Takže myslíte si, že máme šanci v realitě? Bare hands, se nejsem jistý, OK? Kdybyste náhodou chtěli, abych vyzkoušel všechny tyhle další kategorie, tak mi napište do komentářů. A zatím, čau.